Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 už vyšplhal hodně vysoko. Do výšky 5200 metrů nad mořem. Bylo to před 3 lety v Nepálu. Nejhorší jeho vlastností je podle něj lenost. A nejvíc si pochutná na jehněčí pečeni a nejoblíbenější pití, tak to vám říkat nebudu, bylo by to totiž zbytečné. Vítám spolumajitele a generálního ředitele rodinného pivovaru Bernard v Humpolci, Stanislava Bernarda. Dobrý den. Večer. Jak se ta lenost vlastně, nebo respektive, je ta lenost nejlepší vlastností pro manažera? Já nevím. Já si myslím, že lenost je možná, samozřejmě je to špatná vlastnost především, ale... Ano, a jak se to možná projevuje ve vašem případě? Mám si to představit že, tak, že sedíte si v kanceláři, pochrupáváte za ředitelským stolem, podíváte občas na stav konta a pak se zase ulehnete. Ale spíš si vymýšlím, jak to dělat co nejjednodušeji, abych nemusel moc pracovat. No počkejte, tak to není lenost, když si neustále něco vymýšlíte. A tak je to lenost. Je to lenost. No je. No nevím. Ale já jsem si říkala, jestli nepijete třeba moc piva, jestli se potom neleniví. Já si myslím, že to asi nebude pivem, protože ta lenost podle mého názoru je o něčem jiném než o pivu. A jste vůbec pivař, pane Bernarde? Vy na to vůbec nevypadáte. No, ale jsem pivař. A je vůbec se čím chlubit, když se řekne, Češi jsou národ pivařů? Tak dříve si myslím, že asi tak moc ne, protože je pravda, že pivo bylo jednak extrémně levné a byl takový nápoj, který byl často používán, já nevím, i v pracovní době a tak dále. Chodilo se na svačinu, na guláš a na pivo. A pravda je, že kolikrát to bylo v jakýchsi, řekněme, zaplývaných štverkách, u makartové stoly a podobně, ale jsem přesvědčený, že dneska je pivo už o něčem jiném, že se poměrně posun. Vy jste možná dlouho nešel okolo nějaké té, jak říkáte, čtverky. Tady třeba my sídlíme v pražských Holešovicích, je jich ještě pořád dost. A dobře, a tak ono to ale zase není jenom o pivu, ta čtverka, že? To může být i o vínu, o čemkoliv, o gořelce. Takže já si myslím, že pivo je dneska už někde jinde, než bylo. Vy máte vystudovanou silnoproudovou elektrotechniku, kdyby došlo na nejhorší ve vašem pivovaru třeba. Uměl byste pivo uvařit? No, tak já osobně pivo nevařím. To vaří můj společník Pepa Vávra. A právě proto se ptám, no, jestli byste... No, já ho nevařím. My jsme na to dva. A samozřejmě pak máme spousty spolupracovníků, kteří vlastně dělají to, co je třeba. Takže když se ptáte, jestli já bych ho uměl uvařit, tak já bych ho uvařit neuměl. Ale uměl bych ho vypít. A no mimochodem, je to taky umění vypít pivo tak, aby vás druhý den nebolela hlava? Já si nepamatuju, kdyby mě z piva bolela hlava. A z čeho vás bolela hlava? No, tak ono, když se to pomíchá, když toho je moc, tak pak třeba jo. Takže nemíchat. No tak každý by měl míchat jenom tak, jak může. Dobře. Je problém, když už jsme byli u toho vaření piva, sehnat tady v České republice dobrého špičkového sládka? Tak já jsem přesvědčený, že sládku je v České republice poměrně dost a dobrých. Je to dáno už jenom tím, že tady bylo spousta pivovarů, pořád ještě spousta pivovarů je. A pravda je ta, že tady, že v Praze konkrétně je Vysoká škola chemicko-technologická kvasná chemie, kde studují další sládci a další odborníci na pivo. Takže v celku bych řekl, že není s tím zásadní problém. Ale samozřejmě špičkový odborník je vždycky ceněný a vždycky vzácný. No ono, vy se v tom jistě vyznáte, přestože, jak říkáte, sám to pivo nevaříte. Sládků je tady dost, protože školy je chrlí. No chrlí, to bych neřekl, ale mají studovat, ale na druhou stranu tím dobrým sládkem se člověk musí částečně určitě i narodit. Není to jenom o tom, že dojdete na zkoušku, pak uděláte státnice a hledáte pivovar. Jsem přesvědčen, že musí mít nějaké vlohy, jako na všechno. Prostě když je úplně blbej, tak nemůže dělat sládka. Jak se daří teď pivovarům v době krize? Já teda, když jdu okolo hospod, tak nemám pocit, že by bylo poloprázdno. No. To je otázka možná jak kde, jak v které hospodě, ale pravda je ta, že když bychom řekli, že krize začala u nás v České republice někdy začátkem roku, teď jsme v říjnu, tak protože momentálně Český svaz pivovarů neposílá statistické údaje,
protože velké pivovary je přestali zasílat, ačkoliv dříve to vyžadovali po těch malých, kterým se třeba zrovna nedařilo, tak já odhaduju, že momentálně je obor asi tak minus 8% oproti ve srovnání s loňskem. Možná dokonce 9-10. No a takže prostě je tady, i tady v pivu je určitý pokles, není to teda tak dramatické jako třeba v některých jiných odvětvích, ale ten pokles tady je a je to znát. Proč je u nás pivo levnější než voda nebo kola? Tak je to dáno především historicky, protože pivo zde bylo vždycky extrémně levné. A není na čase to změnit? No, tak to je otázka. Já samozřejmě je otázka, jakým způsobem, protože pokud budeme pivo zdražovat daněmi, tak jako se to teďka bude dít, tak to bude ten obor těžce trápit. Pokud ho budou zdražovat pivovary, tak ho budou samozřejmě zdražovat jenom tak, kolik jim ten trh umožní. A vy jste se ptala, proč je tak extrémně levné. A ono, já jsem říkal jednak, že to je dáno historicky. Ale ono je to samozřejmě dáno i obrovskou konkurencí, která tady od revoluce mezi pivovary skutečně je velmi, velmi silná a nedovolí vlastně té ceně piva růst nějak rychle nahoru. Víte, lidé teď na pivu šetří a vy to víte nejlíp. Přesouvají se z restaurací domů, kupují si lahvové pivo. Mění právě tyhle návyky a přesuny lidí z hospod do obýváků nějak třeba obchodní strategii pivovaru Bernard? Musel jste přistoupit k nějakému jinému opatření? A nebo je to jedno, jestli pivo dodáte do obchodu anebo do podniku? My jsme si vlastně už od samého začátku někdy těsně po novém roce, kdy už bylo zřejmé, že se nám krize nevyhne, tak jsme si udělali krátkou poradu a řekli jsme si, jak se vlastně budeme chovat. No a rozhodli jsme se, že se budeme chovat, jako kdyby krize nebyla. Především v tom smyslu, že nebudeme se někde krčit v koutě a schovávat se a říkat si, my prostě teď nebudeme dělat reklamu a budeme šetřit tamhle a šetřit onde. Snažíme se šetřit, kde se dá samozřejmě. Snažíme se investovat tam, kde to dává smysl, to znamená, kde to buď něco uspoří, nebo to přispěje kvalitě. A prostě to jsou hlavní dva směry investic, které momentálně děláme. Ale že bychom... My takhle, ještě jsem neřekl jednu důležitou věc. V našem případě neplatí, že jsme minus 8, minus 9%, protože my i letos rosteme zhruba o 10%. Což vy tady nemáte dřevo, já bych na to rád zaklepal, protože jsem strašně pokorný v tomto ohledu, protože už za těch 18 let jsem zažil hodně situací, kdy nám teklo dobou, tak kdy nám nebylo lehko. Ale díky tomu, že i letos rosteme a že i letos vlastně se nám daří, tak ta strategie, na kterou jste se ptala, jestli nějak přemýšlíme, vymýšlíme, proměňujeme, tak zatím ne, protože nám funguje to, co fungovat má. Dobře, vám se daří, přesto spotřeba piva rok od roku klesá mírně, ale i tak jsme s těmi 150 litry na rok a na hlavu, včetně, myslím, nemluvňat, mezi světovou špičkou. Dokonce je to málem, teda dokonce je to o něco víc než 150 litrů ke 160 litrům a jsme na prvním místě na světě, takže jako... To je dáno taky tou extrémně nízkou cenou, jak jste o tom hovořil. A tak vy musíte asi mít radost z toho, že ta spotřeba v Česku se takhle pohybuje na vysoké úrovni. Ale na druhou stranu, vy vlastně kromě piva, pane Bernarde, vyrábíte i alkoholiky. No tak to je otázka. Já si myslím, že alkoholiky nevyrábíme, že to je v podstatě svobodná volba každého toho člověka, protože je dneska prokázáno a známo, že pivo je vlastně zdravý nebo jeden z nejzdravějších nápojů. A to za prvé. Za druhé, lékaři dneska říkají, že kdo pije řádově dvě piva denně, tak je na tom zdravotně líp, než absolutní abstinent. Ne, to mě neříkejte. To říkám zcela zodpovědně a zcela nahlas. A samozřejmě, dokonce někteří lékaři říkají, že pivo je svým způsobem lék. Ale když budete léky zneužívat, budete se jimi předávkovávat a to nemusí být zrovna pivo, to nemusí být aspirin, to může být cokoliv, že jo. Je to stejné. Když budete brát vitamíny a budete jich brát moc, tak budete mít hypervitaminózu a prostě budete z toho špatná. Takže já říkám, že to je svobodná volba každého člověka a je pravda, že je potřeba být zase pokorný a obezřetný. Zkuste mi popsat, jak asi tak vypadá typický český pivař. Typický český pivař, já vlastně typického českého pivaře ani
průměrný, já nevím. Já si myslím, že Češi mají hrozně rádi pivo. Myslím si, že pivu do značné míry rozumí, že vidí, jak má chutnat správné české pivo. Pravda je ta, že samozřejmě záleží na tom, jestli jsou z Kolína, nebo z Plzně, nebo z Humpolce, protože samozřejmě každý má úplně jiný názor na to, jak to pivo vlastně má chutnat. Taky každý má úplně jiný názor, která značka je výborná, která je naopak pod psa. Takže jak vlastně vypadá ten průměrný český pivař, já vlastně nevím. Já si myslím, že jsou čeští pivaři jsou lidi, kteří rádi chodí do hospody, taky proto nejenom kvůli toho piva, ale i kvůli tomu, aby se mohli pobavit se svými kamarády, probrat tam všechny ty problémy světa a tak dále. Víte, vy jste tak jemně popsal, český pivař určitě pivu rozumí. Vy jim příliš lichotíte, pane Bernarde. Já si myslím, že typický český pivař je naprostá konzerva. Je to konzervativec, který není přístupný žádným novým trendům, nebo se mýlím? Máte kus pravdy, protože Češi jsou skutečně hodně konzervativní, co se týče piva. Na druhé straně my jsme letos přišli na trh se švestkovým nápojem. No a jak se mu daří? Skvěle. Tak to jste mi trošku překvapil. Ale pravda je ta, že to je na bázi nealkopiva. To znamená, my jsme věděli, že kdyby to bylo alkoholické, tak by s tím byl asi problém, protože tam ta konzervativnost je obrovská. Ale my jsme vlastně vzali pivní suroviny, vzali jsme polotmavé nealko pivo, které děláme vlastně jako jediní. No a smíchali jsme to se švestkovou šťávou a se švestkovým aroma. A dneska zjišťuju, že se to výborně prodává. Je pravda, že na to hodně fungují hlavně ženy, takže jako... Ochutnám. Určitě. Ještě vás dnes mrzí to, že jste se pod hlavičkou ODS loni na podzim nedostal do Senátu? Mě to nemrzí. Mě to nemrzelo, ani když jsem v loni nevyhrál. A po všech těch skandálech s těmi jachtami a já nevím s čím ještě, kdyby přišla ODS opět s nabídkou, kandidoval by Stanislav Bernard znovu do sněmovny nebo do Senátu pod hlavičkou této strany? Já o tom neuvažuji. Já jsem letos dostal nabídku a dostal jsem nabídku od strany, které si, nebo od lidí, kterých si vážím a vážím si hodně. Dostal jsem ji kandidovat skutečně na velmi volitelné místě, ale nepřijal jsem. Když říkáte, přijal jsem od lidí, kterých si velmi vážím. Koho z českých politiků byste na pivo pozval a koho naopak ani za nic? Tak určitě bych pozval například Karla Schwarzenberga a lidi, nevím, Mirku Němcovou, když jsme třeba u ODSky, to jsou určitě velmi slušní lidi. Určitě Tomáše Tepra a další. I v politice se najdou slušní lidi. A koho bych nepozval, to si nechám pro sebe. Dobře. Dnes vyšla naprosto nejnovější čísla o nezaměstnanosti a už je to tady opět po 10 letech lidí bez práce v září opět přibylo. Nezaměstnaných je víc než 500 000. Taky propouštíte? Ne. Nepropouštíme. To je ta vaše strategie, ignorovat krizi. Dejme tomu, ale tak hlavně je to umožněno tím, že skutečně se nám daří, že neklesáme, že rosteme. Pravda je ta, že v letošním roce příliš nepřidáváme na mzdách, pouze jsme vylepšili některé benefity, což zase není úplně tak zanedbatelné, ale nepropouštíme naštěstí. A kdybyste musel propouštět, řekl byste to tomu zaměstnanci vy osobně do očí, nebo byste to nechal na někom jiném? Tak to, my na to máme lidi, myslím tím máme na to lidi, kteří dělají personálně, řekněme lidské zdroje, i když to nemám rád tady to slovo. Ale záleží na tom, kdo by to byl. Pokud by to byl člověk, který u nás dělá delší dobu a se kterým prostě se znám už třeba několik let, tak bych mu to určitě řekl i osobně. Jak podle vás, podnikatele, bojuje Fischerova vláda s krizí? Tak to, já jsem přesvědčen, že s krizí se až tak moc bojovat nedá. Myslím dobře, tím ze strany vlády. Ale nedá, ale přesto se o to snaží. Tak mi řekněte, jestli je to rozumné, marné, nebo naprosto nesmyslné. Řeknu to takhle. Pan ministr Janota je první minister, když pominu třeba Mirka Kalouska, který tam byl před ním, který má jednu obrovskou šanci, jednu obrovskou výhodu, že za prvé nemá politické ambice, takže může mluvit otevřeně, on to dělá a pojmenovává věci konečně pravými jmény. A nebojí se prostě říct, naše veřejné finance jdou do pekel a je třeba s tím něco okamžitě začít dělat. Čemu se divím, takže když ještě abych odpověděl na vaši otázku, myslím si, že tahle ta vláda se aspoň snaží s tou krizí něco dělat. Ačkoliv, jak jsem uvedl na začátek, nemá moc možností. Ale čemu se divím, je přístup některých politiků, kteří místo, aby
podstatě využili té situace, která zde je, že tady je úřednická vláda, a nechali ji udělat špinavou práci, to znamená skutečně ušetřit tam, kde se šetřit musí. To dneska už spousta rozumných lidí vidí, že takhle se hospodařit nedá, aby nám veřejný dluh narůstal ročně, já nevím, kolem teď dokonce byla odhady 250 milionů korun a podobně. To znamená, nechápu, proč jsou tak hloupí, že nenechají tu v úvozovkách špinavou práci udělat úředníky. A pak, když by se skutečně ta reforma udělala, oni by to stihli, kdyby to politici podpořili. A pak by přišli a řekli tak, a my zase můžeme rozdávat. Vy budete v té politice chybět, pane Bernarde, přeci jenom byste si to měl možná ještě rozmyslet. Pojďme zpátky od politiky k pivu. Stejně jako víno se pivo taky degustuje, ochutnáváte taky? Určitě. A poznal byste svoje pivo? Takhle. Neříkejte. Já myslím, že to můžeme i vyzkoušet. Mám tady 3 druhy piv. Slepý test. Zkuste si, pane Bernarde, poznat svoje pivo. Nabízím skleničku označenou písmenem A, skleničku B a sklenička C. Napijte se. Já si ten nejprve očichám. Tak to máte stejné, jako mají vinaři. Tak 100% to není Bčko. A mezi Ačkem a Cčkem váhám. Chvilka napětí. Nechte si to rozležet. Já se vás mezi tím zeptám, kdo... Řekl bych, že to je Cčko, ale nejsem si na 100% jistý. Jste doma, pane Bernarde, je to Cčko, to no, je vaše pivo. Jsem rád. Jako ono to není tak úplně jednoduché rozeznat piva. Říkám, Bčko je úplně jiné, to poznám hned, ale tyhle dvě piva jsou poměrně blízko sebe. Předpokládám, že by to mohlo být, ale nebudu to radši říkat. Správně je to Cčko. Řekněte mi, kdo nebo co určí to, jestli pivo, které na trh dodáte, bude hit anebo naprostý propadák? No lidi ne. Kdo jiný? Typický český pivař. No ten, kdo si ho koupí. Pivař, kterého vy jste se bál popsat. Já jsem se ho nebál popsat, já jsem ho popisoval tak, jak jsem uměl. Možná jsem to neuměl. Ještě k té konzervativnosti českých pivařů. V Německu i v Rakousku se pivo taky hodně pije. Jsou nám tam docela dost podobní v tom, nebo my jsme jim podobní v tom, jak pivo máme pijeme. Lepší pivo. Dobře. Proč ale oni si třeba v létě dají z chutí ležák namíchaný s citronovou limonádou a náš typický pivař by si tohle nedal ani za nic? Já si myslím, že to je generační problém. Že v podstatě mladí lidi jsou dneska ochotní testovat a zkoušet cokoliv. A jak říkám, když jsem hovořil třeba o té Švestce a podobně, tak ta se chytla úplně skvěle a není s tím žádný problém. A to souvisí s tou konzervativností, o které jste hovořila vy a měla jste pravdu. Ale jak říkám, jsem přesvědčený, že už dneska mladí lidi zkoušejí a že jsou ochotní zkoušet cokoliv. Takže se bude pít možná v příštích letech bude něco úplně jiného. Bude se pít to, co jim bude chutnat. Je vám něco svaté, pane Bernarde? A víte, na co teď narážím? Já narážím na ty billboardy, které vy jste nechal rozvěsit v okolí Brna, zrovna v úseku, který vedl jako objížďka přes dálnici, která byla kvůli návštěvě papeže Benedikta 16. uzavřena. Vy jste na těch billboardech, na těch zhruba 20 billboardů, byl spodobněn v takovém podobném hábitu, jaký právě má papež. No je mi samozřejmě, že mi je něco svaté. Například to, že jsem věřící člověk. A tohle mělo být? Tohle mělo být. My máme dlouhodobou kampaň Svět se zbláznil, držte se. A ta kampaň vlastně poukazuje na takové ty absurdity. A co je na tom absurdního? Absurdního je na tom to, že někdo zavře nejdůležitější dopravní tepnu D1 kvůli akci, která má návštěvnost zhruba 100 000 lidí. Když každoročně se vedle na Brněnském okruhu koná velká cena, kterou navštěvuje zhruba 220-250 tisíc lidí, to znamená nejméně 2x, 2,5x tolik. To znamená, všechny ty billboardy, nebo tady ta karikatura, prostě papeže a tady toto, nebylo o tom, že bychom chtěli znesvěcovat svatého otce, nebo že bychom si nevážili této autority. Ale bylo to vlastně humornou formou
poukázání na tu absurditu toho, že nějaký úředník na ministerstvu dopravy se rozhodl tuto akci zabezpečit tímto způsobem. Ale především... že si dovolili zavřít na celý den dálnici D1 a nutili všechny ty desítky tisíc lidí, a těch tam, kteří tam projíždějí každou hodinu, prostě projíždět nějakou nesmyslnou objížďku. No ale ono především spíš než poukaz na absurditu, to prostě byla jednoznačně cílená reklamní kampaň, tak to řekněte rovnou. To říkáte vy, ale tak samozřejmě, že to byla reklamní kampaň. Já jsem říkal, je to dlouhodobá reklamní kampaň, která se jmenuje Svět se zbláznil, držte se. Vy podnikáte v malém městě na Vysočině, v Humpolci, nechci ho nijak urazit tím, že bych... Ono je pěkné. Ale v malém městě si každý vidí, jak se říká, do talíře. Upřímně, jste v Humpolci oblíbený? To byste se musela zeptat v Humpolci. Ale to bych ale se nemusela, si, můžu se zeptat i myslím vás. Myslím si, že to není špatné. A setkáváte se třeba se závistí? Určitě. Podnikalo by se třeba na velkém městě, kdyby ten pivovar stál někde jinde, dejme tomu v Brně, podnikalo by se tam líp? Takhle, já si myslím, že dneska už je za náma období takové té závisti, která byla na začátku, kdy vlastně a celku pochopitelně lidi nevěděli, co jsme zač, nevěděli, jestli jsme tam nepřijeli tu ruinu úplně ještě zničit, anebo prostě co jsme zač. Takže myslím si, že ten začátek byl v tomhletom ohledu mnohem horší a mnohem obtížnější. Dneska jsme tam 18 let a každý vidí, co děláme a kam to vede. Takže já jsem přesvědčený, že ta závist je dneska už skutečně v jiných dimenzích, než byla na začátku. A dneska si myslím, že ty vztahy nebo tady ten pohled na nás je dneska, myslím, docela dobrý. Pohled na vás je opravdu docela dobrý. O, děkuji. Pořád máte stylistku nebo módní konzultantku, to vám poradila ona? Jako co? To, co máte dnes na sobě. No, tak... Víte, ono by to skoro mohlo vypadat, že si potrpíte na módu, protože máte módní konzultantku, ale opak tak je pravdou. Je pravda, že... Nerad nakupujete. Nerad nakupuju, přesně. Jste četla web, že jo? A umíte otevřít pivo zubama? Ne. Tak to buďte rád, že odpovídáte ne, protože jinak bych vám nabídla, pane Bernarde, další test, mám tady neotevřenou lahev. Nejsem blázen. Na druhou stranu, jakým způsobem nejkurióznějším umíte otevřít láhev pivní? Já třeba umím otevřít pivní láhev veslem do kánoe. Jako pivní láhev se dá otevřít prakticky jako. No to určitě, ale jaký umíte... Třeba tady o ten jaký, stůl nebo... Zvládl byste? No určitě. No, nebudu vás nutit. A většinou, když není otvírák, tak to otvírám láhev o láhev, že jo? Říká Stanislav Bernard, spolumajitel a taky generální ředitel pivovaru stejného jména. Já vám ještě jednou děkuju, že jste přišel. Vy jste se teď napil vody překvapivě. Já jsem tady autem. No tak. To vás omlouvá. Děkuji, že jste dorazil. Naschledanou. Já děkuji taky a dobrou noc. No a zítra tu přivítám desetibojaře a nového šéftrenéra českých atletů Tomáše Dvořáka. Ptát se ho budu třeba na to, jak se v téhle funkci cítí a jestli ho to baví. A přeju vám teď hezký večer.